veselé a vánočně vyzdobené přivítání vám přeji! Milé dámy a pánové, adventní čas začíná a Vánoce se blíží. A proto by se asi hodilo, abychom si pustili pár vánočních speciálů. Přeci jen ty Vánoce jsou takový vánočně naladěný svátek, kdy se rodiny schází na vánoční večeře a slaví vánoční svátky ve vánočních svetrech a vánočních punčochách, aby vánoční večeře a vánoční den chutnali vánočkově. Vojto, my všichni víme, že budou Vánoce. Nemusíš to tady opakovat 9000krát. Ale když já jsem tak natěšený, miluju Vánoce, protože Vánoce znamenají tonu vánočních filmů a ty nejsou nikdy špatné. Každý vánoční film má svou magii. Je kouzelný jako vánoční andílek, jako Ježíšek ležící ve svatých jesličkách, co se zrovna pokakal do plínky. Vojto, něco mi tady nehraje. Ty víš, jak se jmenuje tenhle pořad, ne? Film Cut. Filmové katastrofy. Ne romany Vafixetánie. Takže romantické myšlenky na vánoční filmy, které se tady nikdy neobjeví. Ano, romantické myšlenky na vánoční filmy, které se tady nikdy neobjeví. No tak, tohle má být tvá elegantní adventní nálada? Dej si kousek té vynikající vánočky, co jsem někde upekl, a strč si do nosu nějakou skořicovou tyčinku, aby si konečně cítil ty Vánoce. Pojďme se konou do krbu katastrof. Podrž Norberta. Ještě zradit Norberta. No, jaká opice. Krb katastrof prezentuje Bigfoot. Přízrak z lesa strachu. Wow, Bigfoot, tyjo, vánočnější téma už snad ani neexistuje. Kdo by mohl zapomenout na ty známé tři krále? Baltazar, Melichar a Bigfoot. Nebo z americké tradice, kdo pak to nám táhne sáně Santa Claus? Osm sobů a Bigfoot Rudolf. Nebo kdo pak to k dětem leze komínem, aby jim přinesl dárečky či uhlí? Santa Bigfoot. Dobře, to stačí. Chápu, že se Bigfoot nejeví jako tvůj klasický vánoční film, ale ten film se odehrává okolo Vánoc. Takže technicky jsem svůj slib o vánočním filmu dodržel. Takže kdy? V Jižní Dakotě se má uskutečnit vánoční rockový festival. Problém je, že se v té stejné oblasti potuluje i divoký Bigfoot, který má radši klidné svátky a není moc nadšený z toho hudebního halusu. A tak se rozhodne navštívit koncert, aniž by byl trak trošku zvaný. A chaos může začít. Já mám pocit, že mi něco tajíš. Máš takový trošičku nervóznější tón v tvém hlasu a seš až moc přesvědčený těma věcma, který říkáš. Ale vůbec ne. No dobře. Tak řekni něco o režisérovi, o hercích a kdo pak k tomuhle filmu napsal ten pamflet, který se nadává scénář. No, o režii se postaral Bruce Davidson, kterého jsme už mohli vidět v tomhle filmu. Záchranné čluny znamenají smrt. Ano, pro neznalce je to Titanic 2. Scénář napsal Brian Berkman a Micho Rutare. Oba spíše editoři filmu a spíše ne autoři scénářů. Ale stejně si myslím, že tady odvedli skvělou práci. A nyní herci. Třeba Bruce Davidson tam hraje. A Danny něco Barry, no a fucking Alice Cooper. Alice Cooper? Jo. Jako ten od kapely Alice Cooper, kterou později tu kapelu Alice Cooper opustil, aby jel solo dál pod jménem Alice Cooper? Ten Alice Cooper? Ten Alice Cooper. A jako jestli si furt myslíš, že nemám co říct k tomuhle vánočnímu filmu, tak si naomilu, protože tady máme krátkou vsuvku o Bigfootovi.
První dokumentované známky ohledně tohoto záhodného chlupatého humanoidního tovra v lesích Severní Ameriky sahají až do konce 50. let 19. století. První fotka následovala roku 1958 a první nejznámější záběr z roku 1967. Od té doby je legenda o bahajném Sasquatchu všude přítomná a byl... Tato show se nejmenuje Film Krip, kde by brýlatý bezedné blbosti breptající burunduk, jako jsi ty, kecal nějaké kolosálně kryptozoologické chromomyslnosti. Řekni ještě něco o tom filmu, obvykle z tebe ty nemoc zajímavé background blbosti tečou jako hniz z rozmáčklého beďaru. No jo, tak... Tak ještě řeknu nějakou zajímavost k tomu filmu. Natáčel se, měl budget a celkem tam... Hej, z tebe teče jako z vepře, co mi tady tajíš? Ty něco přede mnou skrýváš. Ne. Vojto, vybal to. Tak možná je to... Asylum. Cože? Je to Asylum, no. Ne. Možná proto neznám žádné herce a proto nic o tom filmu nevím. Ale odehrává se v zimě. Takže je to technicky vánoční film. Ježišmarja, my jsme teď tolik dílů neměli Asylum a bylo to krásný, ne? Proč do toho zase táhneš ten Asylum? Určitě tam nebudou ani ty Vánoce, já je znám. Všechno je to tvoje chyba. Ty jsi řekl hned, abych přinesl ten čtvrtý vánoční film. A čtvrtý vánoční film, no tak jsem hledal a najednou vidím tu velkou nohu. Říkám, to je perfektní, to vypadá jako Santa. A vidíš, byl to Bigfoot. Pojď, víš co, drž hubu, já jenom rychle představím koktejl a pak si to vyříkáme. Milí, zklamaní diváci před obrazovkou. Zde aspoň překvapivě pyšně prezentuju možná to jediné, co bude dneska dobré. Toto je, trochu přejmenovaný, Billion Dollar Babies, Bigfoot with some cherries, Alice Cooper, Power Shooter, původně silně alkoholický Alice Ale se špetkou vodky, teď ho ale ještě musím ochutit s třešničkami kvůli tomu Bigfootu. Tím, že to je Asylum a že tam je příšera, řekl bych, že se napijeme vždy pak, když Bigfoot něco zničí, ať už věc, auto nebo člověka. Ach, to se určitě nebude dít tak často. Vždyť je takový milomilovný Milošek, když se na něj koukni. Dámy a pánové, náš vánoční dáreček přímo pro vás. Bigfoot, přízrak z lesa strachu. Konec toho filmu bude přízrak strachu pro tebe. Co? Nic, proč je vůbec ten obal takhle levnej? Levnej? To je víc eko, víš? Já jsem docela poměrně senzitivní člověk na tu ekologii. Vím, že to teď možná bude znít absurdně, ale jsem přesvědčený, že Bigfoot z tohohle filmu je jeden z nejvíce komplexních jedinců tohoto vzácného a na kvalitu videa záhadně zhoršujícího a těsně před vymřením stojícího lidopa. Komplexní? V Asylum filmu, jak jako myslíš tohle komplexní? On má charakterní hloubku. Obvykle je Bigfoot zobrazen jako neostrý pixel, co ve filmech zabíjí zcela bezhlavě a bezdůvodně kohokoliv ve svém okolí. No, ale tady... Tady zabíjí Bigfoot bezhlavě a bezdůvodně úplně kohokoliv ve svém okolí. A asi má nějakou úchylku na hlavy. Takže doslova zabíjí bez hlavě. Jenže ty to nevíš? Každá hlava je jako karamelem naplněná pralinka. Dáš si je do pusy a všechno ta dobrota se rozlije po jazyčku. Ale to odbíháme. A nemá problém s těma hlavama?
Ve skutečnosti ho štve ten rachot z toho koncertu. A dokonce bych řekl, že ho to s prominutím sere. A dále, on nezabíjí bezhlavě, každému náhodnému nešťastníkovi dopře jeho vlastní unikátní smrt. Třeba tohle rozšlápne. Tohle roztrhne. Tohle nakopne. A tohle zabije zase autem. A tomuhle dopře tu nejlepší smrt, rozmáčne ho jeho mocnou pazourou. Ono kdyby ty lidi víc utíkali a míň stáli a křičeli, tak by možná i přežili. Ale co z toho všeho z něho dělá tu komplexní a charakterem naplněnou bytost? Za mě je to jen přehnaně agresivní jako debil utíkající primát, který po pár soubojích s lidmi vypadá jako vietnamský veterán, co toho za svůj život příliš zažil, příliš vypil a příliš vykouřil. No, protože on ukazuje, že je rozený romantik. Podívej se, když to vypadá, že je všechno ztracené, zahrne tuto krásnou dívku a něžně ji vezme a zamilovaně se do ní dívá jako zdrogovaný King Kong. Láska na první rozváčknutí. A nezabije ji tím náhodou? No, ale láska přece někdy bolí, že jo? A proto pak třeba líbá hlavu Washingtona. Pravda, romantická duše. Kdyby neházel pořád s těmi bagry, auty a karavany a kdyby nezabil úplně každého člověka, co mu stojí v cestě a kdyby tolik nenáviděl městečko Rapid City, kde vlastně ani nežije, tak by možná byl skutečný romantik. Že? Tady přeci jenom nejde o toho nudního Bigfoota. Tady jde především o rock and roll, baby! Přeci je tu ten fucking Alice fucking Cooper! Yes! Tak to rozjedem! Tak pojď! Rozpálíme vás s muzikou, lidi! Yeah. Hoď už na to! A tenhle strejda. Tohle je mimochodem Simon, hlavní nepřítel Harleyho, který organizuje tady ten super cool festák s mezinárodními hvězdami. Procol Harum, Jethro Tull a co Sting? Simon a Harley totiž dříve byli duo, jenže pak se něco stalo. A nenaštval si ty mě, když jsi zrušil tu smlouvu na desku? Simon se stal zachráncem přírody. Tohle státní les, Harley. Nemůžeš kvůli svýmu festivalu ničit zem. Ty ničíš mě, les a Bigfoota. Harleyho charakter byl postavený jen na tom, říká slovo festival. Festival muziky z 80. let. Festival. Festival. O festivalu. Ale ten Winter Wonderland Woodstock, kámo. To je úplně jiná lajna koksu. Víš, jaké legendy by tam měly vystupovat? Zrovna jsem mluvil se Stingem. Říkal, že dal dohromady Police, takže budeme potřebovat spoustu příběsů. Tak jo, tady trochu zastavíme tvou nelogickou erupci pozitivity. Za prvé, jediná opravdová hvězda v tomhle seznamu je Sting. Jenže... Sting měl přijet, ale nedorazí kvůli počasí. Ha, bummer. Co tam máme dál? Alice Cooper, jo, je tam. Jenže on tam jen stojí, nezaspívá ani muk a najednou ho odkopne naštvaný Bigfoot. No tak, pojď si pro mě! Tak pojď! A co tam je dál, ha?
Ani Archies nemáš. Archies. Archies. Tedy ta skupina kreslených figurek z 60. let. To jsou kreslené figurky! Ty by ani nemohli přijet na ten tvůj debilní festák. Nemáš vůbec nikoho. Nezapomněl jsem náhodou na Simona? Jsem Simon Quinn. Jenže Simon a ta jeho smutná kytara jsou bez Garfunklu totálně bezcenný! Dobře, cítím, že zatím nejsi ohromen mým programem, ale ta atmosféra, co tam je, ta stojí za to. Ta láká ty davy milionů lidí. Víš, kolik jich tam má být? Očekáváme 5000 lidí. No jasně, jo! Tak jo! A všichni tam stojí tu frontu, protože chtějí vidět Stinga! Žádný Sting nepřijede. To bude pařba jako prase, vole. Tam bude mošpit a všichni budou na sebe takhle skákat, že se budou rozšlapávat na úplný kousky. Nejsou tu žádný lidi. Tak jo, znovu zastavíme ten tvůj optimismus a koukneme se na to přesněji. Ten, který zorganizoval vizuální stvárnění tohoto famózního festivalu, kam podle scénáře mělo přijít 5000 hlasitých a rock milujících fanoušků a najmul si jen zhruba 34 statistů, jejichž pohybová paralýza připomíná aktivitu ryby zpracované ve zkaženém suši, díky kterým to celé vypadá jako úterní koncert Michala Davida v Košicích poté, co se český šlágr zpěvák vyzvracel na pódium, ten si zaslouží celoživotní trest jako pracovníku Asylumu? No možná to bude tím, že všechen budget investoval do toho open air jeviště. Vždyť se koukni, tam se opravdu snažil. Vlaječky, šňůrky, jedna barová židlička, jeden reproduktor a dokonce bobny tam mají. Můžeš jim vyčítat hodně věcí, ale pódium to rozhodně není. Zdravím Deadwood, věždí na kotě! Ale vždyť vůbec nejde jenom o to, že jich jen je 5,5. Ani nejde o to, že to jeviště vypadá jako tady od nějaký základní školy. Celá ta atmosféra smrdí až k čertům. Když vystupuje Cooper, tak doslova jeden jediný hlásek křičí jeho jméno. A i to jde moc entuziasticky. Toto celé je tak nevím, prostě nedá se to říct jinak. Tohle je klasický Asylum. Musím uznat, že tady mě Asylum trochu překvapil s jejich vizí budoucnosti. To nemyslíš vážně? Zde ještě jako lehce přehnaný pohled na přírodu priorizující aktivisty je v dnešní době zcela normální, že se tyhle lidi starají o to zastavit vozidla. Trio! Ten traktor popojel jenom tady těch 38 cm, i když ty přivázaný idioti dělali, jako by je to odtáhlo 2 kilometry? Vojto, prosím, minimálně od poslední kategorie bychom měli vědět, že tohle je zase typická Asylum kaše. Buď jednou trochu realistický a uznej tomu filmu ty chyby a blbosti, které tam prostě jsou, protože tam být musí. Je to Asylum. Jako třeba to, že Bigfoot, ačkoliv je pořád slyšet... Jsou lidi pořád vykulený, že tam je. Nebo že má pořád úplně jinou velikost, třeba tady. A tak to počkej, pane. Bigfoot vypadá jako cool bro monstrum. No, co
co, že párkrát někomu ukousne hlavu, někoho zašlápne a pak se z 12-metrový gorily stane 24-metrová nebo 75-metrová gorila? No, to nikoho nezajímá. Mě to nevadí. Furt vypadá krásně. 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 Vždyť se na to koukni. A teď mi vysvětli ještě tu největší hovadinu všech hovadin. Furt se tam mění ty klimatické podmínky. Tady je sníh, tady je tráva, tady je sníh, tady je tráva, tady je sníh s trávou, tady je tráva se sněhem a tady je tráva, když sněží. Opatření. Tak co, můžu začít vysílat nebo ne? Tady je klasicky vidět, jak jsi to zase nepochopil. Střídání toho sněhu a nesněhu je jen důmyslná metafora pro klimatickou krizi. Chápeš? Dneska nemůžeš vidět, jaký bude počasí. Sníh, déšť, kroupy, vybuchující vulkány? Kdo ví? Ty snad nevidí, že se nám tady Asylum snaží otevřít oči do kořán? Koukni se na ty krásné záběry přírody, jako z National Geographic. A tady ukázka toho, že ten váš TikTok a Facebook není všechno. A že příroda kaše na vaši fake pomoc pomocí vašich lajčíčků, sdíleníček a storyček. Hohoho, klídek klimakašpárku, než ti spadne čepička. Nemyslím si, že Asylum nám chce tady ukázat nějaké krize nebo řešit nějaké krize, když oni sami jsou tou největší. Třeba filmovou krizí. Při našem shlédnutí před natáčením jsem si všiml, že právě náš Asylum zde často kradl nápady z jiných, lepších filmů, jako třeba Jurský park. King Kong a Star Wars, lépe řečeno Darth Vaderova moc. Tak jak mi hodíš tohle do lepšího světla, abys mi otevřel moje oči? Ti nejlepší umělci se inspirují od těch nejlepších. Wow, jaký vymaštěný Facebook citát. A jak mi vysvětlíš tu zcela neschopnou armádu, která si tady nevšimne těch rachotících lidí hned za nimi a co slepě zastřelí jediného černocha v celém filmu, protože si rasisticky myslí, že se jedná o toho Bigfooda. To jsem já! Ještě k tomu nepřestanou střílet, i když už dávno vidí, že to není Bigfoot. Tak počkat, pane. Ty ze všech by si nejlíp měl vědět to, že tohle je to, co dělá americká armáda v těch filmech pořád. Nedělají nic. A když už něco dělají, tak to většinou odnese nějaká menšina. Ale oni za to nemůžou. Oni jsou prostě takoví. Mají rádi velký zbraně. Zbraně dělají bum, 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 bum. No, máš pravdu, no, máš pravdu. Prostě, pokud jste černoch, Bigfoot, jiná menšina, nebo třeba megažralok, nepohybujte se kolem armády. Určitě vás sestřelí. A znovu. A nepřestanou s tím. Podívejte, ještě pořád oni střílej. Už vědí, že to není Bigfoot. Ještě furt. I ve zpomalených záběrech. To víš, nikdy si nemůžeš být jistý. Naper do něj celý zásobník. Ale myslíš, že ten Alice Cooper to přežil? Jako on byl vlastně jenom něžně nakopnutý, potom se trochu proletěl nejspíš a možná ale přistál v tom měkkým sněhu. Pokud tam ten sníh ale byl. Good point. Že znáš to, on tam je, jasně, pak no. Není a pak... tady někdo je. Milí diváci, vítám vás zpět. Nebudeme vám lhát. Naše názory na tenhle film se rozešly na opravdu kompletně různé strany. Já si totiž myslím, že tenhle film otevírá nesmírně důležitý dialog o záchraně životního prostředí a posouvá Bigfoota do lepšího světla.
A také, že z přátel se mohou stát nejdříve nepřátelé a pak zase přátelé. A Sandro si myslí, že tohle všechno je sračka. Samozřejmě, že si myslím, že to je všechno sračka. Většina těch textů třeba, jo? Ty jsou vycucané z dutého prstu dutého autora scénáře. Je to uspávací látka od jednoho darce ze Seattlu. Přistudoval příbuzné Bigfoota po celém světě. Jeho příbuzný? Kolik jich po světě utíká? Nebo ti myslí Yetiho, Sasquatche a Jožina z Bažin? Nebo tohle? Má tlustou kůži, kulky na ní nestačí. Jak to víte? Všechno to mám v příručce. Příručka na Bigfoota? Od IKEA? Třeba jak se sestavuje? Nebo o co tam jde? A ty aktivisté jsou taky na hlavu spadlí spratkové. Zbytečná spása z potupělých spermí. Zachraňte Bigfoota! Zachraňte Bigfoota! Zachraňte Bigfoota! Bigfoot zabil sice už půl městečka a to tím nejbrutálnějším způsobem, ale jo, zachraňme ho! Je výborný, je super, vy sněhový vločky! Nebo ty zasraně přemnožené non-stop fakt vtípky okolo toho, že odporný Harvey spal s hnusnou matkou protivného Simona. No jo, už jsem vám říkal, že jsem spal s jeho mámou. To je jak rodinná slezina. Škoda, že tu není tvoje matka. A abys věděl, tvoje máma ví, jak umím hrát. Ale přesto musíme hledět na ty metaforicky krásné, hluboké momenty. Třeba, že i když se Harvey a Simon verbálně uráželi... Neposlouchejte tu parodii na muzikanta. Smrdí ti z pusy. Jsou s ním samý problémy a neumí zpívat. A neumíš hrát na kytaru. Rozmacovali ten nábytek o sebe. Ten čudý. Až se ti dva páprdové skutečně poprali. Nakonec našla naše dvojice rokových hvězdiček cestu k sobě a staly se takovými hrdiny, že dostali vlastní sochu. Co? Co prosím? To bychom i hned měli odvést do Milovic. Vždyť oni nic neudělali. Nakonec jenom visí na Lincolnovým frňáku jako nejméně sportovně nadaní žáci z 8B, až vypadají tak bezmocně, že dokonce ten doteď strašně brutální a všechno zabíjící Bigfoot je v rozpacích, jestli jim má pomoct nebo ne. Jen aby pak přišla armáda a vybombardovala Lincolnovou hlavu inkluzivně těch dvou disdebilů a té hnusné opice. Dát jim za tenhle výkon sochu, ačkoliv se celý film jen nandrkovali, navzájem urážili a stříleli do zadku, mně přijde trochu off. Nemyslíš? Sandro, oni hrdině zemřeli s tímhle překrásným opičákem. Oni zemřeli hrdinou smrtí. A to v Americe znamená, že dostaneš všechny pocty, peníze, medaile, sochy a doživotní zásobu makaronu se sýrem. Nemáš tomu co říct, takže my končíme, dámy a pánové. Počkej. K tomu všemu, co jste teď řekl. No. Ještě mi odpověz na jednu malinkatou věcičku. Budou Vánoce. Včera byl druhý advent. Yes. A ty jsi nám tady velce slíbil vánoční film. Kde v tomhle filmu byly ty Vánoce? A ne... Ten sníh neplatí, protože ten tam jednou byl, pak tam nebyl, pak tam byl, pak tam nebyl, pak tam možná byl. Ty jsi to neviděl? A co jako? Koukni se! Haló, pane starosto, tady je Harley, doufám, že vás nebudím. Myslíš, že můžu spát? Aha, hnusnej karavan, a co jako teď? Koukni se pořádně! Na co? Na ty světýlka! Na něco se vás zeptám, starosto. Vánoce jak vyšitý! Tohle? To je všechno? Proto jsi myslel, že to je vánoční film? No, ne snad. Vidíš, jak jim to tam krásně vánočně svítí? Vojtíku, víš, jak se definuje vánoční film? Mají světýlka? Ne. Tím, že je celý takový, nevím, třeba vánoční! Ale v téhle šunce není nic vánočního. Nic!
Ale víš, co tam třeba bylo? Třeba oheň, který se tam jen tak hoří. Gigantické brýle, které bychom takhle nikdy neočekávali na rock koncertu. Žena, co nese medvídkovi pů a prasátku koktejly do stokorcového lesa. Nudný rozhovor s korupčním starostou. Nejmenovaný týpek s lososovou čepičkou. Kříženec Bigfoota a Baracka Obamy. Asi Barack Bigfoot? Typický americká monsterkára s nápisem Bigfoot Death Mobile. Sněženka prstová. To asi nejméně akční jedu za ním. Jdu za ním! A zcela irelevantní informace pro americké zpravodajství. Jedné z armádních helikoptér je údajně šerifka Becky Alvarezová. Protože určitě nějakého náhodného Jima nebo Henka z Bostonu rozhodně zajímá, jaká šerifka z Jižní Dakoty je v téhle specifické helikoptéře. A tohle všechno je v tom tvým vánočním filmu. Vánoční! Tak možná ne ty světýlka, ale třeba vánoční čepice dělají vánoční filmy. Ale ta čepice v tom filmu nebyla ani. Všechny tam byly, ty čepice tam všechny byly. Ty jsi jenom nechutal... Shut the fuck up, Filipovský. Dámy a pánové, konec zvonec. Najít v tomhle filmu něco pozitivního je asi tak těžké, jako složit pucle s modrou oblohou z 10 000 kusy, když máte místo očí kulečníkové koule a na prstech vteřinové lepidlo. Oznámkování vidím na jednoho Bigfoota z 30 zimních čepic. A to jenom kvůli této scéně. Už bychom se tedy měli konečně rozloučit a jít domů, že jo, Vojtíku? Ne. Jak ne? Ne! Řekl jsem ne! Ty přehlížíš to nejdůležitější toho filmu! On je snad slepej, když žijeme ve společnosti a ta společnost nechce se koukat. Odvrací oči od zásadních problémů s životním prostředím. No! Stojí to za to, ničit životní prostředí tohohle krásného tvora jenom proto, abyste ho terorizovali svými vlastními hnusnými písničkami, aby jsme mu drancovali jeho hnízda, diskriminovali jeho mláďata a vykořišťovali staré, nemocné jedince, které pak dáme do, já nevím, třeba solných dolů, kde kopou diamanty, kdo ví, zrovna teď, když je jich přírodní potrava, jako jsou dělníci, dřevorubci, Greenpeace aktivisti, Open Air Rock Festival fanoušci a v karavany žijících nomádi skutečně a definitivně vymřeli, se musíme, ba dokonce nesmíme divit, když už za chvíli ani Bigfooti nebudou naši. Tohle nejde dál, musím zachránit Bigfoota. Bigfoote, běžte pryč, pryč s váma! Bigfoot, zachráním tě, to seš ty? V tomhle autě, vidíte, Bigfoot vrazy, to seš ty, já tady budu a přelepím se k tomuhle židli a do té doby, než tady oba nezůstaneme. Greenpeace musí žít, Bigfoot musí žít, Bigfoot musí žít, Bigfoot musí žít. Tak dámy a pánové, jak vidíte, se aktivisté už dávno nelepí jen na silnici, ale i na rozbrzané sedačky. Já bych asi řekl, zhasněte mu jeho ten mikrofon někdo. Řekni mu toho pičáko, to si zaslouží zemřít, sežerou, chcete někdo, pojďte, já vás všechny zvu na Staromáku, je novej steakhouse, tam mají výborný Bigfootový steaky. Pojďte, půjdem tam, jo? Bigfoot musí žít! To seš ty, Bigfoote! Ani jsem tě neslyšel přijít! Pojď, sedni si k nám a musíme zachránit tě!